Ahoj děti, tak já vás zdravím. Dneska bych s váma chtěl probrat kontrapunkt v poměru 1:1. Kontrapunkt jako takový dělíme na stejný a nestejný, máte to zmíněné. Tady stejný kontrapunkt se vyznačuje tím, že je to vyloženě punktum kontra punktum, tedy nota proti notě, a proti notě kantu firmu, ať je dlouhá jakkoliv, je jeden tón, tedy jedna nota kontrapunktujícího hlasu, jo, neboli té vlastně kontrapunktující melodie. Takže když my budeme mít tvůj hlas, tak ty noty, ty melodie, budou mít úplně stejné hodnoty, a určující v tom je teda délka toho kantu firmu. Je kontrapunkt stejný, kdy vyloženě to bude teda 1:1, třeba 1 celá proti 1 celé, 1 půlová proti 1 půlové, tak jak vidíme třeba tady. Jo, bude to úplně stejný. No a potom máme kontrapunkt nestejný a ten je založen na tom, že proti jedné notičce kantu firmu je nějaký příslušný počet jiných notiček a záleží na tom, jaké teda mají hodnoty. Takže mezi typy nestejného kontrapunktu potom řadíme kontrapunkt 2:1, 3:1, ten je málo častý, 4:1, 6:1, synkopický. A nebo smíšený, kde se nám to všechno potom zamíchá dohromady, už opravdu se jedná o svébytnou melodii. Někdy se mu také říká kontrapunktus floridus, neboli květnatý kontrapunkt. Tak, vrátíme se k našemu kontrapunktu 1:1. Vzhledem k tomu, že to je opravdu nota proti notě a tudíž vlastně ty souzvuky budou spolu začínat a spolu končit. Oba hlasy budou spolu nastupovat a spolu končit. Tak z toho vyplývá, že všechny doby v tomto kontrapunktu jsou těžké. Mluvím o tom právě proto, že my si musíme uvědomit, že v tuhle chvíli nemáme u tohoto typu kontrapunktu šanci použít disonanci. Jo? Celá ta věta se bude odehrávat v konzonancích. To je základní princip. Tak, rozdělíme si to, ono to tady není vysvětleno v té knížce, tak rozdělíme si konzonance a disonance. Mezi konzonance řadíme konzonance takzvané dokonalé, což je pro nás ty, co vidíme tady, prima, kvinta, oktáva. To jsou dokonalé konzonance. A potom máme nedokonalé, což je naše tercie a sexta. Všechno ostatní jsou disonance. Nejvíce nás to asi překvapí u kvarty, kterou my dnes jako disonanci nepovažujeme. Tak disonance jsou pro nás sekunda, septima a samozřejmě již zmíněná kvarta, ale musíme sem započítat třeba i tritonus a podobně a to vůbec nepřichází v úvahu, že bychom tam ten souzvuk našli. Jo, ten se tam neobjeví. Tak, kontrapunkt 1:1. Používá tedy zásadně konzonance. Na začátku dvojhlasu se vždycky musí objevit tónická harmonie. To znamená, když my máme třeba kantus firmus tady ve spodním hlase, to jsou ty Ačka, tak můžeme začít primou, kvintou nebo oktávou. Není jiná možnost. Začínáme zkrátka dokonalou konzonancí. Jo? Dokonalou konzonancí, aby to byla ta tónická harmonie. Trošku jiná situace je, když máme kantus firmus v horní lince, jo? Protože my můžeme použít primu, my můžeme použít oktávu, ale nemůžeme použít vlastně tu spodní kvintu, protože to je pro nás vlastně subdominantní harmonie a už by nám to nevycházelo. Jo? Takže tady, když my budeme mít tu melodii ve vrchním hlase, tak máme jedinou možnost použít primu nebo oktávu, jinak se nám to nepovede. Proto tady bychom vlastně museli, pokud my bychom chtěli
tady mít jinou harmonii, musel by to být opravdu ta kvinta, a to nejde, když ten cantus firmus, cantus firmus by mohl začínat kvintou. Ano, pokud cantus firmus začíná kvintou, tak máme možnost použít vlastně ten základní tón k němu a tím pádem získáme souzvuk té kvinty. Opravdu zřídka by se dělo to, co je vidět tady, jo, protože tady vlastně by se nám neobjevila ta tonická harmonie úplně a vlastně je tam spíš dominantní harmonie a s tím se shledáváme dosti vzácně. Tak, ve větách, tedy v těch kontrapunktických dvojhlasech, dáváme přednost plným intervalům, tedy tercím a sextám, před prázdnými intervaly. Jo? Takže tercie a sexty vedou, prázdní intervaly, jako je kvinta a oktáva, už nejsou tak častý, ale objeví se na klíčových místech. A co se týče primy, tak té se vyhýbáme, protože prima je opravdu unizono, je to prázdný souzvuk, hodně prázdný souzvuk. A zmizí tam vlastně ta dvojhlasost. Jo? Ta oktáva není taková, ale ta prima tam opravdu, jak se to sejde na tom unizonu, tak najednou to zní jako jeden tón. A proto oni se té primě vyhýbali, protože, jak jsme řekli, všechny doby jsou těžké a tím pádem ta prima by nám to tam narušila, protože by na té těžké době vlastně byl jenom jedno hlas. Jo? Nezazněly by tam dva tóny a to by byl problém. Tak, takže nejčastěji tercie sexty, jinak nejoblíbenější pohyb v rámci kontrapunktu obecně je protipohyb, jo? Ale pokud my se budeme zabývat možností paralelního pohybu, tak právě tercie a sexty jsou vhodnými kandidáty pro onen paralelní pohyb. Takže nejčastěji se pohybujeme proti pohybu, já to malinko také zvednu. A vlastně tercie sexty můžeme vést souběžně. A no, nesmí to být neomezeně, protože samozřejmě, když potom pojedeme. To není žádný kontrapunkt. Jo, to cítíme, že je to vlastně ovlivněné, ty hlasy nejsou samostatné, takže takhle to nejde. Takže nejvýše 3-4 za sebou. Pozor na velké skoky v obou hlasech, takzvané skočné tercie a skočné sexty. Ono se v podstatě jedná o jakési paralelní tercie a sexty, ale všimneme si, že ty hlasy nám tady skáčou kvintu stejným směrem. To se obecně nedoporučuje, protože by to bylo příliš uskákané. Jo? Takže tady to není úplně dobrý nápad, je to špatně. A říkáme tomu skočné tercie a skočné sexty. Pokud se jim chceme vyhnout, tak většinou je dobré využít protipohyb. To znamená proti velkému skoku jednoho hlasu, ten druhý hlas, aby stupňovitě vlastně šel do protipohybu. Takže tady vidíme, že třeba z té oktávy, z toho souzvuku té oktávy jdeme protipohybem do té tercie a je to vlastně úplně nejlepší možnost. Jo? Můžeme někdy udělat to, když jeden hlas skáče oktávu E a E, kterou tady máme v tom sopránu, tak ten alt s tím jde kvintu směrem nahoru, a tak to může být. Jo? Toto ještě můžeme. A obecně, když vlastně s tím hlasem jdeme stejným směrem sekundu nebo terci, tak je to taky povolené. Ale aby oba hlasy skákaly takhle příšerně, to se nedá. Jo? Buď jdeme stupňovitě do protipohybu, nebo stupňovitě nebo terci stejným pohybem, anebo pokud tady máme vzdálenost té oktávy, tak my můžeme jít stejným směrem do nějakého logického intervalu samozřejmě. Tak, nesmí vzniknout kvintové paralely ani oktávové paralely a nesmí vzniknout ani antiparalely. Ani kvintové, ani oktávové antiparalely. Asi to pro vás není žádná novinka. Dále nesmí vzniknout skryté primy,
což by v tomhle tom kontrapunktu skutečně nemělo, protože prima by se objevit neměla, ale hlavně skryté kvinty, oktávy. Víte, co je už skrytá kvinta nebo oktáva? Jedná se o rovný pohyb do toho intervalu. Já si vždycky kvinty skrytý pamatuju jako kvinty lesních rohů. Jo? Jde o to, že jdeme ze sexty stupňovitě, oba hlasy stoupají směrem nahoru, dosáhnou té kvinty. A to je špatně. Jo? Jdeme jakby ne... No, rovným pohybem. Nejdeme, že jo, paralelním, ale rovným pohybem do toho prázdného intervalu. To je špatně, jo? Do prázdných intervalů se vždy postupuje proti pohybem a samozřejmě je doporučeno z nich i proti pohybem vycházet, jo? Tak. A jinak, vyhýbáme se disonantním akordickým rozkladům, to už jsme, o tom jsme mluvili ve stavbě kantu firmu a stavby palestrinovské melodie, což jsme dělali vlastně v minulém videu. Vyhýbáme se, a to bude zajímat hodně, že třeba takovou terku Vodákovic, sekvencovitým postupům, jo? Nebo Valentínka Blahníků, ta bude taky nadšená z tady toho pokynu. To znamená, že si vypracujete jeden takt a pak to jenom o sekundu posouváte, respektive, že třeba děláte jednu kabiátu za druhou. To je vlastně ta sekvenčnost, která není doporučena ani v kontrapunktu 1:1, natož potom v kontrapunktu 4:1, kdy naopak máme už více možností. Jo, takže vyhýbáme se sekvencím návratům k jednomu tónu, aby tam bylo příliš návratů třeba k jednomu a tomu samému tónu. Jinak vzdálenost mezi hlasy oktáva maximálně decima, jo? Může, když už dosáhneme ale ty decimy, tak pak bychom měli mít vlastně snahu to nějakým způsobem zase zhluknout zpátky, takže nejlepší je z té decimy pak jít do oktávy anebo do sexty, jo? Že jeden hlas půjde vlastně dolů, jde nahoru, že půjdou stažmo k sobě a stáhnou to do těch intervalů, aby se nám to více nerozšiřovalo. Tak, neužíváme paralelní decimy. Jo, paralelní tercie sexty je dobrý, ale paralelní decimy ne. A dokonce v závěru ani nepoužíváme interval decimy, který by se rozvedl do finály, tedy do nějaké oktávy. To je špatně. Jo, tam už by ten interval decimy byl moc, protože ty hlasy už by byly příliš vzdáleny. Na druhou stranu povolujeme křížení hlasů a dokonce je doporučováno. Je to proto, aby ty hlasy získaly dostatečný prostor, aby mohly se krásně melodicky rozvíjet, aby získaly nějakou melodickou sílu. Jo? Takže křížení hlasů je samozřejmě dovoleno. Ne úplně na začátku, zprvu je dobrý, když se pohybují ve svých původních polohách, pak se překříží a potom před závěrem se navrátí zpátky do svých původních poloh. Jo, nesmím zapomenout je vrátit zpátky. Tak, konec. Předposlední tak vždycky obsahuje oba převodní tóny, které ústí ve finálu. Jo? Převodní tóny buď budeme mít jako tercie, která půjde do první, nebo jako sextu, která půjde do oktávy. Nelze si představit závěr, který by byl bez převodních tónů. Tady jsme v dorské, vidíme, že finála jede, je to unisono, a tady máme terci spodní. Když jsme v dorský, tak ten spodní převodní tón, vidíme, že tam dáváme cis, tak spodní převodní tón má půltonový krok do toho Dčka. Vrchní převodní tón má celotónový postup a klesá směrem dolů do D. Takže cis stoupá do D, E klesá do D a vlastně ta tercie ústí do té primy, tak jak je to napsáno. Vlastně tady tercie se dostává do primy. Jo? V té samé tónině vidíme druhou variantu, to znamená převodní tóny mají tvar sexty, ale opět platí, že půltónový tón stoupá, on vlastně, to je takový předchůdce citlivýho tónu, má tu citlivost směrem nahoru a cítíme, že opravdu chce být rozveden do toho D. Asi by nikoho nenapadlo to rozvést nějak takhle, to je nesmyslný, jo.
No a ten celotónový tón, to Ečko nám klesá zde do D. Jakkoliv jinak je to špatně. Tady máte, třeba poslechněte si. To je hrozný. A navíc tady vidíte, že se jedná o skrytou oktávu, protože my jdeme vlastně oběma hlasy dolů a výsledným souzvukem je oktáva. Ten samý případ je i tady. Slyšíte to? To je úplně příšerný. Tady je příklad té skryté premie, ale to je úplně nemyslitelný, že by to někdo takhle vymyslel. To asi by musel být člověk, který se léčí. Tak, ve frigický je to malinko jinak. Frigická tónina má půltónový krok přirozený ze zhora FE a DE, tedy ten stoupající převodní tón, je ze spoda. Jo? Ale jinak platí opět, že to je tercie, která jde do primy, anebo že to je ona sexta, která jde do té oktávy. Tak, koukneme se, jak takový dvojhlas vlastně vypadá. Tady to zhruba jsou takový ty nejčastější pravidla, které my musíme dodržet, a podíváme se teď na nějaké pěkné cvičení. Takže tady máme kontrapunktický dvojhlas. Můžeme si vybrat, jestli cantus firmus bude spodním hlasem, pak k němu máme dokomponovaný ten vrchní, anebo bude horním hlasem a pak k němu máme dokomponovaný ten spodní. Takže první variantu, kterou si zahrajeme, je tato. To bude naše výchozí pozice. Zahraju cantus firmus, aby jsme ho identifikovali. Jsme v dorské, vidíme tady to Bčko. To Bčko je tam z toho důvodu, že melodie se dotkne kvinty, jde na sextu, ale nepokračuje dál směrem nahoru, ale vrací se zpátky ke kvintě, proto dost často, protože zrovna ton H byl pohyblivý, tak dost často docházelo k tomu, že se před ním mohlo dát Bčko. Jo? A zrovna tady ten případ je vidět. Tak, zahrajeme si vrchní kontrapunkt k tomu. Jo, tady vidíme, že máme H. Asi by nikomu nenapadlo sem dát B, protože by nám tady vznikl tónus hiatus, že jo? Tady by vzniklo. To by jsme asi byli víc na východ, to by asi neprošlo úplně. Takže tady máme ton H, jo? Jsme opravdu v té dorské. Tak, koukneme se, jaké tady máme intervaly. Na začátku začínáme oktávu. Všimněte si pak dohlasy proti sobě, takže tady máme terci, pak máme paralelní terci a pak jdou od sebe do sexty. Paralelní sexta, jdou k sobě do tercie. A teď převodní tóny. Všimněte si, že do půltonového převodního tónu jdeme stupňovitě směrem nahoru. Do toho klesajícího celotónového můžeme udělat i ten terciový krok, jak jsme mluvili v předchozím videu, směrem dolů. Ale ozvou se oba převodní tóny a není jiná možnost, než že vyústí v tady tu oktávu. Jo? Takže ještě jednou. Všimněte si ta převaha těch plných konzonancí. Jo? Tady je sice oktáva, ale pak máme tercie, tercie, sexta, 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 tercie, sexta a zase oktáva. Jenom první a poslední souzvuk vlastně v tuhle tu chvíli je pro nás dokonalou konzonancí tím prázdným intervalem, protože zrovna u nich je to nutné, že jo? Tam jako je to dokonce přikázané. Teď se podíváme na možnost toho, že cantus firmus bude ve vrchním hlase a k tomu máme dokomponovaný spodní hlas. Tak, zahrajeme si ten spodní hlas, cantus firmus už známe, takže tady máme. Tady máte krásně vidět tu pohyblivost toho tónu B a H. Jo? Ve chvíli, kdy já jsem se dotkl vlastně kvinty, šel jsem na sextu,
té tóniny a vrátil jsem se ke kvintě, tak jsem musel dát B. Ale ve chvíli, kdy já mám v plánu jít dál ke všemu ještě k převodnímu tónu, tak už se samozřejmě dá H, cis a tady je ten náš závěr. Jo? Tak, koukneme se na souzvuky. Tady máme primu. Potom přichází sexta. A další souzvuk, to je asi největší vzdálenost, máme tady decimu a přesně podle toho pravidla, jak jsme říkali, že se snažíme jít do protipohybu, okamžitě jich dáváme do oktávy a protipohybem jdeme do sexty, paralelní sexta, zase sexta a protipohybem do tercie a zase si všimněte, tady máme krok tercie, tady máme krok sekundy, jo, do toho citlivého tónu postupujeme stupňovitě tou sekundou. A poslední souzvuk je opět naše prima. Tak jaký máme poměr prázdných plných intervalů? Já bych řekl, že ty plný zase vedou. Takže prima, to je jasný. A pak máme sexta plná, jo? Decima. Tady je jedna oktáva. A pak máme sextu, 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 terci a prima. Je tady o jeden prázdný interval víc, ale jinak je to tak, jak bychom očekávali. Tak, podobně je to i v ostatních cvičení. Já bych tady ještě ukázal jedno a to bude ta ajolská. Ajolskou, tady máme náš cantus firmus a k tomu tady máme vrchní nebo spodní hlas. Jo? Máme tady že jo, altový klíč, z čehož já mám děsnou radost, tak zahrajeme si cantus firmus. Tak a k němu teďkon zahrou ten vrchní hlas. Vidíme, že začínáme oktávou. Takže máme oktávu a další souzvuk je hned sexta a jdeme do tercie. Tady vidíme, že máme dokonce velký skok, že? Ale nevadí nám to. Jdeme spolu v sextách a teď se kříží hlasy. Podívejte se. To je vrchní hlas, to je cantus firmus a vidíme, že je vejš a hned se to vrací zpátky. Zase v závěru oba převodní tóny, gis stoupá nahoru, převodní tón H nám klesá vlastně do A, takže tady máme sextu, která se rozvede do oktávy. Všimněte si, že v ajolovský nepřichází v úvahu, že by tam byl nějaký hiat, ale i v té ajolovský vidíme postup fis, gis, A. Jo? Takže ještě jednou zahraju ten dvojhlas. Takhle vypadá ta naše ajolská. Jo? Krásný. Zahrajeme k tomu ten spodní. Zase tady máme A. A začínáme unisonem. A hned máme terci. Pak jdeme do kvinty. Ale vidíme, že do té kvinty jdeme protipohybem, tak je to v pořádku. Potom postupujeme, teď jsem se ztratil v těch notách, tak ještě jednou. Tady máme tu kvintu, tak a pak máme tohle. Do tercie, jo, tady máme oktávu, ale jdeme proti pohybem do tercie. A teď už se přesouváme na další řádek a zase jdeme do oktávy a už jdeme proti sobě. Krok
té tercie v obou těch hlasech a vyústilo to do primy. Tak jo, děti moje, takže já si myslím, že pro nějakou představu o kontrapunktu 1:1 to úplně stačí. Těšte se na příště, bude 2:1. Zdarec.